Tak to vypadá moje každodenní ranní rutina. Ihned po probuzení si opláchnu obličej vlažnou vodou a vyčistím čistící pěnou do Antmeat. Tato pěna zároveň tonizuje, takže již nepotřebuji používat tonikum. Po vyčištění je pleť připravená na péči. Základem je omazující sérum, které pleť rozjasní a dodá jí lesk. Toto sérum od The Antmeat zvyšuje produkci kolagenu a používám ho vždy ráno a večer. Je to skvělý podklad pod krém. Také nezapomínám na oční okolí, které je potřeba hydratovat a zamezit tak tmavým kruhům pod očima. Na závěr nanesu na obličej vyživující krém, který má jedinečné složení a je obohacený o tzv. Phytoretinol C. Tento krém pomáhá proti známkám stárnutí, hydratuje a stimuluje tvorbu kolagenu. Používám ho každé ráno i večer.